bych vám představil sluneční klip na Chill. Jeho využití je všestranné, jak pro nás brýlaře, tak nebrýlaře. Jeho aplikace je velmi jednoduchá. Rozevřením vložíme na chilltovku, zasuneme až do zadní části, uprostřed usazeného chilltu. Pole je posuvné, to znamená, jsme schopni si nastavit i vzdálenost odstupu od obličeje. 3 nasazení posuneme po chilltu. Velmi jednoduchá aplikace, velmi ručná. Velmi podstatné, že nám slunce nesvítí z boku do očí. Výborně padne. A hlavně se v tom tváříte velmi zle. Je to společnost Kormorán.